Jestli právě vybíráte nový kartáček, jste tady zcela správně. V tomto videu vám poradíme, jak vybrat elektrický kartáček a k tomu jsme si pozvali profesionála, pana Petra Fialu. První otázka je samozřejmě, proč by vůbec někdo měl chtít elektrický kartáček? Jaký je rozdíl mezi elektrickým a manuálním kartáčkem? Tak elektrický kartáček je vlastně modernější forma nebo modernější způsob čištění zubů. Elektrický kartáček oproti manuálnímu přináší vlastně některé výhody, a sice jednak ten kartáček je mnohem účinnější, je minimálně srovnatelně bezpečný a přináší nějaké další vlastnosti, které se tomu pacientovi mohou při čištění zubů hodit. Jak se tak koukám, tak tady vidím, že máme více různých typů elektrických kartáčků. Tak máme vlastně dvě základní technologie elektrických zubních kartáčků. Starší sonický kartáček a potom novější oscilačně rotační. Ty technologie se od sebe poměrně hodně liší a z toho potom taky vychází vlastně způsob nebo technika čištění zubů. Sonický kartáček vlastně funguje tak, že po spuštění se na malé podlouhlé hlavici začnou rozechvívat štětiny v tomto směru. A pokud si představím, že toto je zub obalený plakem, tak ty štětiny vlastně ten plak naruší a potom v kombinaci se správnou technikou čištění zubů, to znamená od dásně směrem ke korunce, vlastně ten plak setřu. Ten vedle, to je vlastně kartáček s oscilačně rotační technologií, to je novější technologie, přibližně z 90. let. A vlastně, čím se ta technologie vyznačuje, je, že má malou kulatou hlavu, která vlastně po spuštění začne oscilovat v tomto směru. Takže když to zase ukážu na příkladu toho zubu, takže mám zub a ta hlava vykonává vlastně takový trojrozměrný pohyb. Ona jednak pulzuje, čímž narušuje plak na povrchu zubu a potom tou oscilací ten plak vlastně setře a následně pacient ten plak vyplivne. Ta technika čištění už je potom velmi jednoduchá. De facto jenom přikládám tu hlavici zub po zubu. Čistím vnější stranu, následně čistím vnitřní stranu a kousací plošky. Vypadá to sice jednoduše, ale určitě i tam se musíme řídit některými pravidly, když si čistíme zuby, třeba doba čištění, případně nějaké doplňky. Platí vlastně velmi podobná pravidla jako u manuálního čištění. To znamená, že měli bychom dodržet dobu čištění minimálně 2 minuty. K tomu nám pomáhá třeba vlastně vestavěný časovač, který většina elektrických kartáčků má. Podle našich průzkumů je průměrná doba čištění v Evropě kolem 45 vteřin. Takže jsme skutečně řekl, velmi daleko od toho, jak dlouho bychom si ty zuby měli čistit. Stejně tak jako u manuálního kartáčku platí u elektrického, že je potřeba jednou za kvartál vlastně vyměnit tu náhradní hlavici za novou. Určitě zase bych řekl, podobně jako u manuálních kartáčků platí, že i po použití elektrického kartáčku je potřeba použít ještě buď to mezizubní kartáčky nebo mezizubní nit na dočištění právě těch mezizubních prostor, protože žádný manuální a žádný elektrický kartáček vám nevyčistí dokonale mezizubní prostory. Super, takže teď, když víme, co která technologie dokáže, tak můžeme jít do naší kategorie na Alze a vybrat si elektrický kartáček. Akorát tam máme spoustu zase nějakých parametrů, různých vlastností. Jde vůbec říct, že jedna technologie je lepší než ta druhá? To je samozřejmě poměrně obtížná otázka. Já bych řekl, že záleží jednak, co který pacient hledá, jaké vlastnosti od toho kartáčku očekává. Může to být i třeba cenová hladina, a ta hlučnost, design a tak dále. Pokud bychom se na to podívali z medicínského hlediska, tak z medicínského hlediska bylo několikanásobně již prokázáno, že vlastně oscilační rotační technologie je o něco účinnější oproti sonické. To znamená, že odstraňuje jednak více plaku, redukuje místa krvácivosti na dásních a tak podobně. Z pohledu bezpečnosti jsou obě technologie v podstatě srovnatelné a pak už opravdu záleží na tom, co který pacient hledá. Tam může to být třeba otázka příslušenství, protože samozřejmě různí pacienti mají různé potřeby a hledají různé vlastně možnosti, co jim ten kartáček nabídne. Takže já bych se třeba podíval na výběr hlavic, které se vlastně ke kterému kartáčku nabízejí. Takže například tohle je vlastně portfolio hlavic pro oscilačně rotační kartáčky, kde máte skutečně poměrně velké rozdíly.
Když se podíváme na některé parametry, tak tam vidíme například počet kmitů. Jak moc je to důležitý parametr? Tak já bych řekl, že elektrické kartáčky, když je srovnám třeba s manuálníma, tak v podstatě ten počet pohybů, které ten kartáček vykoná za minutu, jsou mnohonásobně vyšší, jako třeba stonásobně vyšší. Takže skutečně ten rozdíl proti manuálnímu kartáčku je obrovský. Já osobně si myslím, že to, kolik, jestli je tam 40 000 kmitů nebo 60 000 kmitů, už je v podstatě není tak důležité. Tam, co je důležité, že skutečně ten elektrický kartáček těch kmitů vykoná výrazně víc než manuálně a díky tomu je mnohem účinnější. Na co já bych se spíš díval třeba při výběru elektrického kartáčku, tak velmi důležitý parametr je vlastně, zda ten kartáček má v sobě senzor tlaku. Senzor tlaku funguje tak, že ve chvíli, kdy já si čistím zuby a příliš na ten kartáček zatlačím, tak ten kartáček i zvukově, i světelně dá vědět. Jednak zvukově, světelně dá tomu pacientovi vědět, že příliš tlačí a zároveň třeba u tohoto kartáčku se vlastně úplně vypne ta pulzace a ještě se vám zpomalí ta oscilace. Čímž vlastně se ten výrobce snaží tomu pacientovi pomáhat vlastně v bezpečnosti čištění zubů. Protože máme vyzkoušené nebo je vyzkoumané, že spousta pacientů si koupí třeba manuální kartáček, koupí si ho velmi měkký. A má tendenci víc tlačit. A pak má tendenci o to víc přitlačit, aby skutečně jakoby vyčistili. Takže řekl bych, že kvalitnější elektrické kartáčky mají v sobě ten senzor tlaku vestavěný a ten senzor tlaku vlastně poskytne tomu pacientovi zpětnou vazbu, že příliš tlačí. A co třeba nějaké speciální funkce? Zase záleží, jak který kartáček, ty pokročilejší modely kartáčku mají v sobě různé režimy čištění, takže můžete mít třeba režim čištění senzitiv, to je tady ten s tím peříčkem, čištění jazyka a tak dále. Těch režimů je samozřejmě spousta podle toho, co který pacient hledá. Různí výrobci mají třeba 2, 3, 4, 5, 6 různých režimů čištění. Jak se nabíjí a jak dlouho vydrží elektrický kartáček? Takže já bych řekl, že většina elektrických kartáčků se nabíjí bezkontaktně, to znamená, máte doma třeba v koupelně vlastně takový nabíjecí trn, na který se ten kartáček postaví a on se vlastně indukčním nabíjením nabíjí akumulátor, který je v tom kartáčku vestavěný. A potom zase záleží, jak který kartáček. Já bych řekl, že takový dobrý standard dneska je, že elektrické kartáčky vydrží nabité asi 2 týdny při vlastně každodenním používání. Tam došlo poměrně hodně, jak bych řekl, k pokroku oproti minulosti, protože dneska se už do těch kartáčků dávají akumulátory vlastně stejné jako třeba do mobilu, takže tam milionový akumulátor, který nemá paměťový efekt a vydrží skutečně dlouho. A stejně jako u každé jiné technologie, i tady asi můžeme čekat nějaký vývoj? Mm-hmm. Máte pravdu, ten směr toho vývoje jde právě hodně do konektivity, do propojení třeba přes aplikace vlastně s mobilními telefony, tak, aby to tomu pacientovi dávalo nějakou další přidanou hodnotu. Takže vlastně dneska máte kartáčky, které mají v sobě vestavěný Bluetooth, propojí se s aplikací mobilním telefonu a ta aplikace tomu pacientovi jednak hlídá jednak dobu čištění, hlídá, jestli třeba nevynechává některé segmenty úst. Takže ta aplikace vlastně vám pak po vyčištění ukáže takovou mapu toho, kde jste si skutečně vyčistila a kde jste vynechala podle reálného čištění. Nebo vám ukazují průměrnou dobu čištění třeba za poslední měsíc. Ještě mě napadá, co údržba? Ta údržba je jako poměrně jednoduchá, to znamená po vyčištění zubů se doporučuje vlastně sundat tu hlavici z kartáčku, hlavici propláchnout a dát ji uschnout a u toho kartáčku vlastně jenom opláchnout tu hřídel a dát to zpátky do nabíječky. A to je vlastně všechno, žádnou další údržbu ten kartáček nevyžaduje. A ještě na závěr, měl byste nějaké 3 důležité tipy, kterými bychom se měli řídit? Já myslím, že tam jsou vlastně 3 nejdůležitější věci a to je účinnost, bezpečnost a budování správných návyků. U účinnosti je to tedy dostupnost toho kartáčku, jak se dostane k takovým těm hůře dostupným míst, plus jestli jsem schopen vykonávat správnou techniku čištění. U bezpečnosti je to senzor tlaku, to je skutečně nejdůležitější parametr bezpečnosti. Potom u těch návyků, zda ten kartáček nás vede ke správným návykům, to znamená, jestli měníme doba čištění, jestli měníme hlavici jednou za 3 měsíce, jestli nevynecháváme a tak podobně. Pokud se chcete dozvědět další zajímavosti a nejčastější mýty o používání elektrických kartáčků, určitě se podívejte na 2. díl na našem kanále.
Tak to bylo z dnešního videa všechno. Doufáme, že jste si udělali větší přehled mezi elektrickými kartáčky. Kdybyste měli ještě jakýkoliv dotaz, napište nám určitě do komentářů. A nebo se podívejte k nám na web, na našeho průvodce. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj!